Śpiewki, tak. Takže prosím, pane ministře, máte slovo. Děkuji pěkně, předem říkám, že nejsem advokát, tedy snažím se zachovat objektivní pohled na věc. Dovolte mi několik reakcí na příspěvky svých předřečníků advokátů. To je posílení, nakolik to je. Chci nejprve říci, že ministerstvo nerozporuje to, aby advokáti jako takový mohli vykonávat roli mediátorů. Pokud to tady někdo jaksi říká a mísí problém společně s takzvanými přímo vykonatelnými mediačními dohodami, pak trošku buď úmyslně nebo neumyslně míchá dvě věci dohromady. Advokáti mohou být mediátory, to zákon jasně říká. Nikdo jejich pozici nerozporuje. V dané věci advokát zkrátka bude nestranný, předpokládám, že dojde k jeho volbě na základě konsenzu stran, které chtějí, aby byla uzavřena nějaká mediační dohoda, a není v tom asi žádný problém. Jeho odborné znalosti naopak budou určitou výhodou, a tedy já předpokládám, že do určité míry advokáti možná v určitých typech sporů budou preferováni. Ale já zde pouze říkám, že ministerstvo nesouhlasí s tím, aby zde vznikly dvě skupiny mediátorů. Normální mediátoři v vozovkách, již výsledkem jejich jednání bude mediační dohoda, která nebude mít účinky přímé vykonatelnosti, to znamená, nebude to výstup veřejné moci, a privilegovaní mediátoři, advokáti, kteří díky této roli mediátorů získají veřejnou moc, kterou dosud v této oblasti nemají. Získají pravomoc uzavírat přímo vykonatelné tituly, které již nebude muset posuzovat soud a které budou moci být například exekuční tituly. Toto, dámy a pánové, tato pravomoc v podobě uzavírání veřejných listin na evropském kontinentu od pradávna náleží notářům. Já se vás tedy ptám, po vystoupení si předřečníků skladu otázku, jestli tedy potřebujeme ještě notáře. Teď je před sebou nejjednodušší, kdybychom notáře zrušili a veškerou to agendu vykonávali advokáti. Pro občany, jak si moji kolegové advokáti dovolávají, by to přece bylo nejvíce jednoduché. Všechno by vykonávali advokáti, v případě založení například SROčka, společenské smlouvy, by nemusel klient s advokátem i k notáři, všechno by mu kompletně udělal advokát v podobě jakéhosi advokátního veřejného zápisu a vše by bylo takto ošetřeno. Ale ono asi to, že máme advokáty na jedné straně a notáře na druhé straně, má nějaký význam. Asi to má nějaký historický smysl. Asi to evropské právní dějiny nevytvořily jen tak. A asi to, že ve většině zemí existuje princip latinského notářství, ve většině zemí kontinentální Evropy, má nějaký smysl. Já vás tedy velmi varuji, abychom pod rouškou tezí, že chcem pomoct občanům, aby měli dostupnější spravedlnost a tak dále, nedělali takovýto dílčí průlom, který může mít podle mého názoru fatální dopad. Stírání rozdílu mezi advokáty a notáři. Opravdu, chceme-li to, pak to veřejně přiznejme, udělíme nad tím systémovou debatu a bavme se tedy, zda zachovat notáře jako takové. Já se domnívám, že to má svůj smysl, těch postavení stále jiné než postavení advokátů, ale to je můj subjektivní názor. Já fakt se... ...nedokážu stotožnit s tím, že jakoby advokát by neměl být nezávislou právnickou profesí. Tady trošku reaguji i na vystoupení jednoho z předřečníků, pana Filipa, advokát, že minister postihnout tím, že na ně podá kárnou žalobu, tak je advokáti nezávislí. Ano, minister může podat kárnou žalobu, ale minister nemůže advokáta potrestat. O kárné žalobě rozhoduje orgán advokátní komory. To je stejné jako u soudu. Na soudce také může minister podat kárnou žalobu a nijak to nesnižuje nezávislost soudce, protože té kárné žalobě nerozhoduje. Rozhoduje o tom nezávislý soud, v tomto případě kárný senát nejvyššího správního soudu. Tedy ta úprava je postavena zvláště v případě postihu ze strany ministra, že advokáti opravdu jsou nezávislí a minister může maximálně podat kárnou žalobu, nikoliv aktivně potrestat. Já se zde nechci do té debaty dále pouštět, protože o to bychom mohli vést dlouhou polemiku a chápu, že vás dopodrobna tento v zásadě odborný spor nezajímá. Chci jenom zdůraznit, a to jsem se pokoušel ze prvním i druhém vstupu,
abyste tuto drobnou úpravu navrženou ústavně právním výborem nevnímali jako jakýsi drobný posun v prospěch občana. Je to fatální změna, která posouvá dál a stírá rozdíl mezi právnickými profesemi, a já se ptám, jestli jsme to tak podrobně vydiskutovali a jestli tak podrobně jsme o tom vedli debatu a jestli jsme si jisti, jestli takový posun chceme. A já jsem přesvědčen, že nikoliv. Stabilní a kvalitní latinské notářství je základem budování právního státu a v zemích, kde existuje, výrazně přispívá vyšší právní jistotě jednotlivých právních vztahů, které jsou vytvořeny na základě aktů, které vydává notář. Pokud toto budeme ohrožovat, tak se velmi obávám, že to budování právního státu a vyšší právní jistotě nebude přispívat. Dámy a pánové, tolik tedy můj příspěvek k tomu, co zde bylo řečeno. Chci ještě říci, že ten návrh je postaven tak, že pokud bude uzavřena mediátorem dohoda, pak je možné a je zde zjednodušený postup, který dále ještě můžeme upravovat, aby takovou tu dohodu verifikoval soud. To znamená, je možné získat pro takovou tu dohodu v podobě smíru v pozovkách ten půd státní moci, který umožní, že takováto dohoda bude vykonatelná. Ale fakt jsem přesvědčen, že by to neměl být mediátor, kdo ten punc veřejné moci v té dohodě dává. A nebo potom buďme féroví, ať to dělá každý mediátor. Ať dohoda každého mediátora, který je zapsán na veřejném seznamu, je přímo vykonatelná. Pak je to férové. Pak je to, co jsme, pak to není rozdělování na privilegované a neprivilegované mediátory, tak všichni mediátoři budou jistit do pozici a bude to podle mého názoru v této vlastně čisté. A nebo ještě jinak. A všichni mediátoři, kteří jsou právníci, i neadvokáti, advokáti, mají do toho právní. Ptám se těch, kteří to navrhují, proč by advokát měl mít právo přímé vykonatelnosti takovéto dohody a proč někdo jiný, kdo splní zákonné podmínky právnického vzdělání, ale není advokát, by takové oprávnění neměl mít. To podle mého názoru postává trošku logiku. Budete argumentovat pojištěním, ručením advokáta a tak dále. A to jsou podle mého názoru pouze podpůrné argumenty. Proto já vás velmi prosím, podpořme tu základní verzi, která je standardní, odpovídá evropským standardům, že zkrátka mediátor uzavře dohodu, která sama o sobě nemá veřejnoprávní účinky a je třeba k tomu další, řekněme, v pozorkách razítko, buď podobě toho soudu, anebo v podobě notáře, které vedou k tomu, že teprve následně takováto dohoda je přímo vykonatelná. Se filozofií té mediace je, aby se zkrátilo jednání, aby se nalezl konsenzus, aby byla zde dohoda, která odstraní spory mezi účastníky. Filozofií a hlavním cílem není zde nahradit rozsudek soudu jako takový, ale nahradit tu spornost toho řízení, která vede k tomu, že rozhoduje někdo třetí autoritativně, proti vůli jednoho z účastníků soudního řízení minimálně, no proti vůli obou, ale většinou jeden z nich výrazně nesouhlasí. To je přece filozofie, nalézt konsenzus, nikoliv nahradit rozsudek. Nahradit rozsudek by měla jiná řízení než mediační řízení. Děkuji vám za pozornost.